Tady se jedná konkrétně o autobusy hlavního města Prahy. Třínápravový podvozek těchto vozů měl by vám být už důvěrně známý. Je to rovněž typ T24, který jsme už viděli u nákladních automobilů v úvodu pořadu. Autobusy Tatra byly nasazovány na linky s největším stoupáním, například na linku H, která vedla ze Smíchova na Hřebenka. Další záběry nám představují městské autobusy, používané v té době v Hradci Králové. Jedná se o čtyřkolové omnibusy T23, které se vyráběly v letech 1928 až 1933. Na dalších záběrech vidíme opět typ T24 se 6 koly. Autobusy i lidé na těch záběrech příšerně poskakují, ale takhle to pan kameraman opravdu natočil. Ano, jsme v Plzni. Na těchto záběrech právě zástupci města přebírají luxusní omnibus určený pro linku Plzeň-Praha. Jedná se o šestiválec Tatra 2458, vybavený na tehdejší zvyklosti nevídaným komfortem, včetně vestavěného WC. Autobus před plzeňským divadlem. Zřejmě nikoliv náhodou jede mu v patách vůz autodopravce Panírka, rovněž Tatra 24. Další 24. Podle nápisu na autobusech jedná se o Chomutov. Ale jisté to bude teprve tehdy, až se objeví nějaký pohled na město. Ano, náměstí a ta kostelní věž, skutečně je to Chomutov. Na závěr nám ještě mechanici z Tatry předvedou, jak snadná a rychlá byla u těchto vozů demontáž motoru. Dobře přístupná a lehce rozebratelná byla i převodovka.
Hotovo.